dneska je plán jednoduchý. Je úplně prázdná Praha, je sobota a my se toho pokusíme využít a půjdeme zjít na street. Takže dáme jako i kruis z Vinohrad, prostě do centra, na Národku a všude možně, prostě kde se bude dát skejtovat. Takže trošku využijeme té situace a půjdeme na street, no. Ale jak jinak, my s ochranou. Čus. Teď máme první spot. Takhle přeskou přes kafličky. To jsou streety, no. Není to zadarmo. Není to jako skateparky. Tady je to navařený. Baterku do mikrofonu. A mikrofon, který se mi slíkl z toho, z návleku. To je nejhorší věc, a vždycky nechám zapnutý. Vždycky se mi to vybije přes nos. To vypadá jak to, že mi exploduje foťák z toho. Bateria prima. No víc to dáš. By se tady vůbec nemělo jezdit na skateu, ale to je teďka asi jedno, protože kavárna je zavřena. I v téhle době tady vyhazuju. Ale prý nemáme jezdit na lavičkách a v okolí kavárny a tady to asi můžeme. A mega mě to baví dneska, to je poprvé, co jsem jako jakoby venku na streetu od té doby, což mě je opatření. Aspoň něco pozitivního. Au, ty vole, tohle to mělo jak pro Davida Lutu, ale já se zabiju, ty vole. Au. Nicméně, když se na street, to mě napadá jedna věc, a to, že letos bude dost času na to natočit konečně street part, který jsem naposledy vydal snad v Black Velvet 4. Takže letos street part. Teď, když to říkám, to budu muset i udělat, sakra. Počkej, dám kšotovku jak demen. Praha je hned hezčí bez těch turistů. Jakoby nic proti ním, ale takhle jsem Prahu nikdy v životě neviděl a je to docela pohoda. Jo, asi budeme chodit častěji teď. Co stojí to za to, kámo? Zelená. Přemýšlím, jestli neposlat var na první do partu, no. Tak to dělá.
ne. První trik do partu, a vy ho neuvidíte. Libový, ale jsem takový rozjebaný z toho prvního triku, co jsme točili dneska do partu. Takže myslím, že bych se musel nechat na někde jindy. Nemůžu nás větší schodů. Uvidíme. Ale je to fakt top, to je ženě jako, je to mega bový zase. Teď bude Everyday Street. Tak doufám, že vás to bavilo a zase příště u dalšího videa. A jak už jsem říkal, začal jsem točit street part, takže snad na konci roku bude hotový, nebo dřív, když to půjde. Aspoň už máme jeden trik. Lepší než nic. A teď tady totální kýč na turistu v Praze. Na pivínku. Na pivínko, teď na pivínko prosím, za odměnu. To zasloužíme. Pivíčko vyřešený. Bude mít den radost. Cheers. Myslím, že dobrý konec dne. A když nemůžete do lokálu, tak musí lokál k vám.